Vdávám se v srpnu. Už za 3 měsíce? Ano. Až vyprší zákonná lhůta. Ta lhůta je sice hloupost, ale tak co neděláme, že? A pak odjedeme. Do Ameriky. Chci mít klid. Ano, já vím, je možná pozdě i na to mít klid, ale musím si pospíšit a dohonit ztracený čas. No, tak herečkou, no, já myslím, že v dětství se o tom herectví moc mluvit nedá, že spíš je to jenom takový kouzlo nějaký přirozenosti, nebo že jsem měla hezký velký oči, takže jsem se takzvaně hodila. A herečkou jsem se potom stala asi, když jsem vystudovala divadelní fakultu a dostala jsem diplom, tak jsem měla ten glejt na to a byla jsem herečkou. Ne, předtím byl Hordubal. To byl úplně první film, režisér Jaroslav Balík. To byl první film, ve druhé třídě jsem byla a pak přišli návštěvníci. Krásně, ta práce byla hezká. Návštěvníci, tam bylo spoustu dětí, takže jsme byli taková partička, docela fajn. Ulejvala jsem se ze školy, to bylo velký pozitivum, no prospěch podle toho samozřejmě vypadal potom. Jediné, co jsem nesla jako hodně těžce, že jsem byla odloučená vlastně od rodičů, no. Tak to jsem měla jako velkou citovou vazbu a tak to je jediné, jako bylo špatné, no. Ale jinak to bylo fajn. Já teď hraju jenom tady jedno představení, s kterým tady dneska vystupuju, s Davidem Matáskem, Noc po rozvodu, a jinak jsem na mateřský, protože mám 3. syna, máme malýho, tak teď si užívám 3letou mateřskou. Je to francouzská hra od dramatičky Margaret Dirasové, jmenuje se to Noc po rozvodu, je to pro 2 lidi. Jednu postavu tedy hraju já, druhou David Matásek, kolega, a je to o tom, že se prostě manželé po několika letech odloučení sejdou po rozvodu v hotelovém baru, kde si vyříkávají takové ty intimní záležitosti. No, s tím herectvím to je složitý. Já jsem měl rád v takovém tom věku 13 let, 12, 13 let, tak jsem nějak začal recitovat básničky a mělo to jakoby úspěch. Pak jsem, jako to, že jsem byl třídník jako šašek nebo kašpárek, tak to bylo jako už dřív, ale najednou to dostalo jakoby takový vážnější nějaký rozměr, serióznější. A tak mě napadlo, naši nějak to nepodporovali, ale zase mi nebránili, což je, myslím, od nich hezký. Že v 15 letech jsem zase šel do Prahy zpátky, protože jsme se odstěhovali z Prahy do Hradce Králové a já v 15 letech jsem se zase rozhodl, že bych se do té Prahy vrátil sám, že bych šel na tu konzervatoř, jako na to herectví. To jsem vystudoval, říkali nám celý studia, že zůstat na volné noze je hamba. Já jsem zůstal na volné noze, odmítal jsem všechny angažmá, nechtěl jsem nikam jít. A nakonec jsem vlastně byl na volné noze a byl to nejlepší škola, jakou jsem po škole ještě mohl dostat. Kočovný divadlo, který vlastně děláme do dneska. Do dneška prostě se vyvážíme takzvaně kulturu mimo Prahu, protože je to dobrý, je to prostě... Kromě toho, že vyděláme nějakou kačku, tak se taky lidi dozvědí, že existuje něco jiného než jenom televize, přiblblá a tak. Potom po revoluci
se to změnilo, lidi už přestali, lidi měli jiný starosti, než chodit do divadel a tak, takže doba byla zlá a já taky už jsem ten Big Beat nehrál, protože to už skončilo taky ta éra, tak jsem dostal lano, jako jestli bych nechtěl jít do Národního divadla, že by se to tam jako hodilo, že teď jsou tam ty nový poměry a tak, a že by tam potřebovali nějakého takového razantního jednoho do nějakého Shakespearea, jak jsem říkal, tak jo, tak proč ne. Tak jsme udělali tu jednu premiéru a po té premiéře mi tehdejší šéf Ivan Raimond nabídnul, jestli bych tam nechtěl jít jako do angažmá. Pro mě to bylo jako první vlastně řádný zaměstnání se zaměstnavatelem, se šéfem a já jako, no tak jsem váhal chvilku, ale nakonec jsem to přijal, bylo to pro mě jakoby veliký sousto, že jo, z ničeho nic, najednou v 28 se rozhodnout, že budu v kapličce, ježišmarja, no tak ten, jako sice jsem se tvářil, že mě to jako moc ne to, ale nakonec jsem byl rád, no, přijal jsem to, byl jsem tam 4,5 roku a už potom mě to jako trošku lezlo krkem, bylo tam hrozně moc práce a ne všechna mě bavila, to musím přiznat, ne všechno, co jsme tam hráli, mě bavilo. A proto, když jsem dostal lano zase takzvaně do jiného menšího divadla, do divadla komedie k Michalovi Dočekalovi, tak jsem šel, no. 7 let jsem byl s Michalem v komedii, tam nás potom nechtěli, nebo Michal dostal nabídku, že si by nechtěl jít do Národního. On říkal, já půjdu, půjdete někdo se mnou, ty půjdeš se mnou, ty. Tak jsme šli s ním, no zase 4 nebo 5 lidí nás šlo s ním do Národa a jsem tam do dneška. Tak samozřejmě ty básníci, to je velký štěstí, když se vám podaří v 18 letech vlastně ještě na škole oslovit lidi a oslovovat je do dneška. Já jsem to samozřejmě vůbec nechápal, já jsem si myslel, že to je jako běžný, že prostě když je člověk mladý, natočí film a od té chvíle je slavný, ale to prostě tak není. Vidím, že spousta lidí talentovaných protlouká se prostě a najednou jim je 50 a to. A já mám tu kliku, že prostě si na mě lidi vzpomenou, oni ty filmy dost často opakují v televizi teďko. Takže vlastně to pořád živí, furt foukají do těch uhlíků a furt... Ale o to je to zase horší, že prostě vás připomínají, že jste taky byl kdysi mladý a tak, no, že to, ale oni ty filmy stárnou s náma, takže to je docela dobrý. No a s tím Landou to je tak, no tak jsme prostě, jsme se potkali, on je taky herec původně, že jo, a my jsme se na nějaký práci, na nějakém divadle, jsme se potkali a padli jsme se nějak do oka, stali se z nás kamarádi a řekli jsme si, že si založíme kapelu. Založili jsme kapelu, bylo to samozřejmě před rokem 89, bylo to, takže nejdřív jsme hráli po takových všelijakých akcích pofidérních, moc se to nesmělo a my jsme neměli přehrávky žádný, že jo, a to. No a po revoluci potom nám vydali nějaký CDčko nebo nějakou teda tenkrát ještě vlastně vinylovou desku a stalo se z toho hit, no. Ale pak nám to přerostlo trochu přes hlavu, protože jsme asi nechtěli být zase až tak úplně slavný, až tak taková masírka, tak jsme to rozpustili, ale Dan díky tomu zůstal u muziky a myslím, že dělá to, co ho baví asi pořádně, no. Možná je šťastnější, než kdyby byl herec. Úplně minimálně, když je to potřeba třeba do nějakého divadla, nebo když děláme takové vánoční večírky a tam většinou každý, kdo na co umí, tak se cvičíme nějaké písničky, tak tam třeba. No. Neměli jsme do toho domu vůbec chodit. Neměli jsme se v něm usazovat, měli jsme spíš zůstat tady v hotelu. Jistě, vy do hotelu stěhovat se z jednoho do druhého, jako lidé, kteří se skrývají jako nějací milenci. Možná ano, posnad ne. Ale nebyl důvod chovat se jinak než ostatní. Mladí manželé s požehnáním všichni byli spokojení, jak vaše rodina, tak moje. Měli jsme všechno, co člověk potřebuje, dům, rodinu, váš kožich, nábytek. To je pravda, chovali jsme se stejně jako všichni ostatní. Ale my byli jako všichni ostatní a nebyl důvod chovat se jinak. Pak ovšem z tohoto pohledu jsme také dospěli tam, kam všichni ostatní. Ano, možná, že jsme opravdu dospěli tam, kam všichni. Někdy to skončí rozvodem, někdy ne, ale rozdíl je nepatrný. Proč by vlastně něco mělo trvat, když to má stejně jednoho dne skončit? Člověk to tak musí brát. Pak je všechno v nejlepším pořádku, když víme, že konec je nevyhnutelný. No, obavíme, že jeden konec je nevyhnutelný. Konec? Jaký konec? Jediný.